Vědci pod vedením Michala Fárníka v laboratoři simulují procesy, které se odehrávají ve vysokých vrstvách atmosféry, ve stratosféře. V tomhle výzkumu jsme se soustředili především na vodní klastry, soubory několik set molekul vody, a na nich jsme zkoumali třeba fotochemii molekul, které se vyskytují v atmosféře, jako jsou halogenovodíky, a tenhle proces, tato fotochemie vede k ničení ozonu. Ozonová díra se vyskytuje především nad Antarktidou a Arktidou. Důvodem je přítomnost vody ve stratosféře nad studenými zemskými póly. Tam také dochází k tvorbě tzv. Polárních stratosférických mraků. Právě na povrchu částeček v těchto mracích dochází k reakcím, které následně vedou k ničení ozónu. My si vyrobíme takovou částečku ledovou, stejnou, jaká se vyskytuje v těch polárních stratosférických mracích, soubor několika set molekul vody, a na to si posadíme nějakou molekulu, která se nám vyskytuje v atmosféře, třeba halogenovodík nebo freony, a na ty poté posvítíme ultrafialovým zářením, čili stejnými fotony, jako dopadají do atmosféry ze Slunce. Popsat základní mechanismus vzniku ozónové díry se vědcům podařilo už v 80. letech minulého století. Dodnes ale probíhá výzkum snažící se objasnit mechanismus tohoto procesu na detailní molekulové úrovni. Jeden z takových zajímavých výsledků byl třeba, jak se vlastně tyhle polární stratosférické mraky nebo ty částečky, jak se vlastně tvoří. Dalším zajímavým výsledkem je například, že ty ledové částečky, které vznikají v atmosféře, mají mnohem větší průřez pro záchyt těch atmosférických molekul, než odpovídá jejich velikosti. Ty částečky mají určitou fyzickou velikost, ale oni jsou schopni zachytit molekulu, která letí mnohem dál, než odpovídá tomu rozměru té částice. Čili si tu molekulu přitáhnou a ta molekula se na nich může posadit. Tohle je velice důležité, protože to potom vypovídá něco o tom, jak rychle tyhle částečky narůstají, jak rychle se na ně nabalují další molekuly z atmosféry a tak dále. Experimentátoři z Ústavu Heyrovského na výzkumu spolupracují také s teoretiky, se skupinou Petra Slavíčka z Vysoké školy chemicko-technologické v Praze, která připravuje teoretické výpočty k většině experimentů. V laboratoři se pak na experimentech podílí celá řada dalších vědců. Musím především vyzdvihnout práci kolegyně Viktorie Potteria, která je v mé laboratoři už vlastně od jejího založení tady v Praze a která je vlastně takovým srdcem celého toho našeho týmu a toho experimentu. Největší podíl na přilnutí k vědě měl v případě Michala Fárníka společně s tatínkem také profesor Zdeněk Herman. Pan profesor Herman mě nejenom uvedl do vědy a naučil mě, jakým způsobem dělat fyzikální chemii, a spoustu jsem se od něj naučil, ale také mi doslova otevřel dveře do světa, protože to byl jeden z mála vědců, který v té době, čili v 90., 80., 90. letech, byl z těch, kdo byl světově uznávaný. Laboratoř skupiny dynamiky molekul a klastrů na první pohled ohromuje. Připomíná nejenom vědecké zařízení, ale také umělecké dílo. Michal Fárník ho získal darem od emeritního profesora Udo Buka, u kterého pracoval na univerzitě v Göttingenu. Ten přístroj velice dobře fungoval, velice dobře pracoval a přinášel výsledky, a pan profesor měl zájem na tom, aby někde ten výzkum pokračoval, a já jsem v té době dostal nabídku, abych se vrátil do Prahy na takzvané Purkyňovo stipendium, a bylo mi umožněno vlastně tady v Praze tenhle přístroj sem přivést a tady ho nainstalovat a pokračovat s ním, což je poměrně unikátní záležitost. Ten přístroj je světově unikátní. Po práci si nejlépe odpočinu při běhání, přitom se úžasně zrelaxuju, hlava se vyčistí, případně dostanu nové nápady a můžu zase pracovat dál a běžet dál. Další práce na tom výzkumu samozřejmě bude pokračovat, protože vědecká práce z principu je nekonečná. V okamžiku, kdy cokoliv objevíte, tak objevíte zase nekonečnou, nepoznanou krajinu, prostě věci, kterým nerozumíte. Pochopíte jednu věc, ale máte 10, s každým novým objevem máte 10 nových otevřených otázek.